Pavla chytá. Tak to z golmany samozřejmě má na starosti Ondra Pavelec, ale samozřejmě to probíralo a myslím, že to byla volba. Tak já myslím, že my hlavně chceme hrát ten svůj hokej, který jsme hráli na tom prvním turnaji, my nic měnit nebudeme ani asi úplně podle těch Finů, takže já myslím, že chceme hrát to, co jsme hráli tam, takže aktivní, dobře bruslit, napadat a nepouštět je do žádných šancí, ztrátama na útoční modrý a dávat ty breaky. Určitě, já si myslím, že to je super pro kluky zahrát si tady doma v Praze před plnou tu arenou, to je pecka, takže všichni se těší a doufejme, že po zápase po výhře. Tak je to jiný, ale hlavně to je o hráčích. Já myslím, že hlavně pro ty kluky je to super, že se tady zahrajou a já si užiju tu atmosféru z jiné stránky, ale myslím, říkám, hlavně pro ty kluky je to super, že přijde spoustu lidí, spoustu fanoušků a můžou si to vyzkoušet, jaký to bude později. Jo, já si myslím, že tréninky byly super, kluci makají. Myslím, že každý dostává spoustu informací o tom, jak chceme hrát. Spousta kluků tady byla už na tom srazu, takže všechno proběhlo dobře. Tak doufejme, ale samozřejmě se soustředíme hodně na tu hru 5-5 a ty speciální týmy, není to úplně jednoduchý natrénovat, ty kluci v klubech mají spoustu různých systémů, takže spíš jenom tak okrajově a kluci udělali výborný výkony předvedli na Karelě, tak doufáme, že to navážem. Tak já si myslím, že to kluci určitě budou nějak se říká, že se hlavně těší a doufáme, že to bude ku prospěchu, že nás poženou dopředu a zvládneme to.